Tak jo, tak čus. Hele, předtím než začneme, doporučuji použít buď sluchátka, nebo si tohle pustit na nějakém počítači s lepšíma reprobednama, ideálně ne na mobilu, nebo na notebookových reprákách, protože jinak nic neuslyšíme. Tak, máš sluchátka, jdem na to. Teda, dílo je hotovo. A v tomhle videu bych teda chtěl říct vlastně, co jsem to udělal, proč jsem to udělal a nakonec si třeba i poslechnout, jak to zní, že jo. Takže v rychlosti, co jsem udělal, tak na téhle base jsem teda přidal tady ten jeden snímač, což je kobylkový single coil z toho mýho Stratocastera, z té kytary. A vlastně jsem teda přidal tady, vyměnil jsem potenciometry pro tu hlasitost a přidal jsem teda hlasitost pro tenhle snímač, hlasitost pro tenhle snímač. Tónovou clonu jsem nechal původní a přidal jsem tady tenhle ten přepínač, což třípolohový, což není přepínač snímačů jako na kytarách, ale je to to samé, co jsem udělal na tom Stratovi, a to znamená, že když je to uprostřed, tak se nic neděje. Když to přepnu na jednu nebo na druhou stranu, tak se tam zařadí takový ten 560 pikofaradajovej a 2,7 nanofaradajovej. Myslím, že jsou ty hodnoty. Ten kondenzátor, který zase trošku o to pokrátí ty vysoké frekvence, co lezou z těch snímačů, a zase ten zvuk, jako ten rezonanční pík toho snímače, posunou trošku níž. A teda je to v podstatě něco jako taková permanentní tónová clona, nicméně nezní to úplně jako tónová clona, je to trošku jinačí výsledek. Tím, že jsou to takhle vlastně dvě jako relativně malé hodnoty. No, jak se možná z pohledu kytaristy, ale pravděpodobně to znáš, jak se tady teda přepínají ty snímače, tak je to vlastně stejný, jako kdyby si znal jakýmkoliv Les Paulovi, nebo na tom svým možná prsu máš taky dvakrát volume, jednou tone, že jo, na Les Paulovech teda většinou bývají dva tóny, dvě tónový clony. Ale prostě, kdyby si to přepnul do střední polohy, tak si ty snímače vlastně ovládáš, takže oholíš jednu tónovou clonu, jednu hlasitost, hraje jenom tenhle, stáhneš, otevřeš tu druhou hlasitost naplno, hraje jenom tenhle, otevřeš obě, hrajou oba snímače. Zároveň, což takhle to vlastně můžeš dělat i na kytaře, že jo, tohohle typu. Nicméně myslím si, že u kytaristi to moc nepoužívají, a co už vůbec nepoužívají, tak je to, že by třeba jeden ten snímač dal jenom na půlku a ten druhý naplno, a takhle si vlastně můžeš namíchat takový jako mix těch snímačů, kdy kladeš třeba víc důraz na ten, co je blíž ke kobyle, že jo, ten sbírá víc ty vysoké frekvence, a tenhle tam jenom přidáš jenom tak jako na doplnění nízkých, jo. Tady to úplně není tak nutný, že jo, protože tady ten snímač už je docela daleko od kobylky ve skutečnosti, takže ten už sbírá dost těch nízkých frekvencí, jo, ale na tom jazzbassu, třeba klasický, který by měl jeden snímač tady, druhý tady, tak je to docela zajímavý to jako s tím experimentovat. No, já to teda zase vypnu. A co jsem teda tady udělal, tak je teda, že jsem přidal ten snímač klasický single coil z elektrický kytary, a že jo, otázka, jestli to vůbec může fungovat, tak samozřejmě může. Ten snímač je vlastně úplně stejný jako pro bas kytaru. Jediný, co se liší, je, že jo, že z kytary prostě vidí, že je tady šest těch magnetů, tady těhle z těch kulatých věcí, a ty většinou bývají umístěný téměř přímo pod strunama, protože tady ten magnet v případě humbuckerů často jenom kus oceli, tak tady ten kus nějakého magnetického materiálu, ať už přímo magnetu nebo jenom oceli, vlastně jakoby zaměřuje, ovlivňuje ten tvar toho magnetického pole a vlastně ho zaměřuje co nejblíž k té struně, aby ta struna jako ho co nejvíc ovlivňovala, ten snímač tak tu strunu co nejlíp dopral. No, tak je teda vidět, že struny jsou tu čtyři, magnetů je šest, tak jako jak to může fungovat, že jo? No, může to fungovat celkem dobře, protože ve skutečnosti, když se podíváš, tak oni ty struny, teda až tady na to Gčko, který je docela mimo, ale jak si ukážem, tak hraje to i tak docela dobře, tak oni ty struny vycházejí celkem pěkně mezi ty magnety, a
To je vlastně docela dobrý, protože často na baskytarách, pokud nejsou tady ty magnety nebo ty pole pieces, pokud to nejsou přímo magnety, pokud nejsou nějak jako extrémně velký, tak se často dělají takhle jako zdvojený, nebo takhle to začal dělat, že jo, Leo Fender a spousta výrobců to takhle dělá furt. Můžeš vidět, že vlastně každá ta struna má jakoby magnet z obou stran a je to proto, protože ty struny jsou velký, jsou těžký, že jo, vibrujou na docela nízký frekvenci a mají jako docela velkou amplitudu. Takže když je tam jenom jeden ten magnet přímo pod tou strunou, tak se může stát, že ta struna se fyzicky jako dostane mimo ten magnet a pak vlastně kolísá hlasitost toho tónu vlastně. Jako hodně rychle, ale přece jenom kolísá. Jo, nebo kdybych jako že jo, dělá nějaký bending na té struně, tak ji můžeš teoreticky vytáhnout mezi, mimo ten magnet a vlastně strašně klesne hlasitost. Ale to je jako teda problém i u kytary ve skutečnosti. No a že jo, tady teda já jsem použil klasický single coil. Většinou na baskytarách, že jo, ten single coil vypadá, že jak jsem říkal, prostě například do toho jazz bassu, tak ten má dva single coily, typicky takhle vypadá, že jo, single coily na baskytaře. Můžeš vidět, že taky mají jakoby dva ty magnety kolem té struny, ale jak jsem říkal, tady to vlastně docela pěkně vychází přesně mezi ty struny, takže to tak trochu simuluje. No, kdybych ho dal ještě víc dopředu, tak to bude ještě lepší, ale i takhle je to dobrý. No, a že jo, můžeme vidět, že tady ta baskytara má vlastně, že jo, to je jakoby kopie klasického Precision Bass od Fenderu. A vlastně, že jo, to vypadá takhle, že jo, to asi znáš, tu baskytaru možná někdy viděl, je to jako jedna z nejpoužívanějších, že jo, typů baskytar vůbec, hlavně v rockové muzice, a ona má vlastně typicky tady ten dělený, takzvaný split coil snímač, je to vlastně jeden single a druhý single, ale možná už tušíš, on je to totiž ve skutečnosti humbucker. Akorát, že jo, tehda měl patent na takový ty klasický humbuckery, jako znáš, že jo, Gibson, a tak ve Fenderu přemýšleli, jak to jako obechcat, a vymysleli tady ten jiný způsob, kdy vlastně půlka té cívky snímá půlku strun, tady dvě, a druhá půlka bere zase tu druhou půlku, ale tím, že vlastně ty cívky otočíš proti sobě, tak dostaneš ten stejný jako efekt toho, že jo, toho blokování toho vrnění a zároveň neporušíš ten patent toho Gibsona. No. Takže vlastně ta P-Bass má klasicky tady ten typ humbucker. Ale úplně původně, když to Fender, Leo Fender, že jo, navrhoval tu baskytaru, tak tehda ona měla ve skutečnosti úplně klasický single coil, protože ta basa vlastně byla takový jako, jak to říct, taková jako basová verze Telecastera, nebo já teď nevím, jestli nepřišla na svět trochu dřív, ale myslím si, že ne. A vlastně měla takovejhle single coil, ne kytarovej, teda měl jenom čtyři typu, tady ty magnety, ale ten snímač vlastně vypadal dost podobně a byl zhruba v těchto místech. A vlastně, že jo, až jakoby zpětnou vazbou od těch hráčů, že to jako brumí, že jo, že to má jenom ty čtyři magnety, takže to kolísá ta hlasitost, tak asi Leo Fender prostě se rozhodl, že tu basu vylepší a začali tam dělat tady ten typ toho snímače vlastně. Nicméně dneska se ta basa těší zase jako takový jako oblibě zpátky, lidi to mají docela rádi, docela se to prodává, má to takový jako hodně vintage zvuk a používá to třeba Sting, nebo používá to Dusty Hill, že jo, ze ZZ Top. Ta bása má trochu jiný zvuk, než když tam máš ten humbucker, že je to prostě single coil, má to trošku jinou zvukovou charakteristiku, tak to jako tak klape prostě. A je to i vlastně ten důvod, proč jsem to chtěl jako tam mít, no, protože ten zvuk mám rád, že jo. Jako přijde mi fakt jako zajímavý. No, nicméně, nechtěl jsem ty snímače dávat úplně vedle sebe, tak jsem se rozhodl, že ho dám sem. Mohl jsem ho dát ještě ke kobyle, ale ten zvuk těch kobylkových snímačů na té baskytaře mě moc nebaví, on je takový tenkej zbytečně a právě jsem si říkal, že tady bude takový pěkně hutný a že to může trošku, jak to říct, bude to trošku nahrazovat to, že ten snímač, jak uslyšíš, má jako nižší výstupní signál, takže ve skutečnosti tiší než ten původní, přestože i tenhle ten teda není nějak zvlášť silnej, tak pořád tohle je ještě slabší. No. Dalo by se to trošku jako
dohnat tím, že bych tady ten snímač dal trochu vejš, nebo tenhle trochu níž, ale jak říkám, on tady ten taky není nějak zvlášť silný, takže dávat to trošku níž nemá moc smysl. A dávat tenhle ten zase vejš, no, na kýteře se ti to asi moc nestává, ale ono ve skutečnosti, když ta struna brnkne o ten magnet, jo, tak to dělá takovej prostě, tak to tak jako klape, takovej divný zvuk, jo, tak to v tom lupe prostě, jak se spojí asi ty to uzemnění navzájem, tak to dělá takovýhle debilní zvuk. No a pak když je ten snímač moc vysoko, tak jak ty struny mají velký rozptyl, tak to na to může prostě narážet. No. Mohl bych to samozřejmě přelepit, ale taky to dá, stačí dát trochu níž. No. Že samozřejmě zesilovače mají něco jako gain, knoflík, takže se to tím dá když tak jako dohnat. No. To bylo kecání, jdem si poslechnout, jak to zní. Tak jo? Z nějakého důvodu se to vyplo, takže to zkusíme ještě jednou. A vyplo se to těsně předtím, než jsem bez něco nahrál, takže repete, jo. Znova teda tu basu budu nahrávat tady kabelem přímo rovno do zvukovky, takže to bude prostě ten DI zvuk, což se ve skutečnosti u bass kytar docela běžně používá. A pro tebe jako posluchače to znamená, že uslyšíš vlastně jako nijak neovlivněný zvuk těch snímáčů, potažmo teda toho nástroje bez jakýchkoliv ekvalizérů nebo vlivů prostě repráku a zesilovače. Žádný efekty samozřejmě a postprocesu to prostě nechám takhle, jak to je a uslyšíš, co uslyšíš, neuslyšíš. Tak, jako první si poslechneme tenhle samotný snímač. Tenhle, abys prostě měl představu, jak to znělo, ale je to v podstatě docela obvyklý zvuk P-bassu prostě, tak jdem na to. To hraní tenhle týden prostě na cokoliv šáhnu s těma nástrojema, tak je hrozný. Každopádně, jo, jako mohli bychom si tady projít zvuky prostě všech poloh, že jo, stáhnout tónovou zónu a otevřít. Tady jsme ale tady taky mohli být rok, ale tak zkusíme tam, že jo, zařadit tady ty kondíky, jako těho strata a přijde mi, že tady ten zvuk je zase takový jako že tady ten vliv na ten zvuk je možná ještě menší místy, ale zase když hraju přes kombo, tak možná jako podobný jako u toho strata. Každopádně přijde mi, že když to přepnu do toho 560 pico, tak je to zase taková jako jemná změna, poslouchej. Jo. Teď bez toho ještě pro srovnání. Když dám těch 2,7 nebo kolik to je. Jo, tak je to fakt takový zahuhlanější na těch 560 mi přijde, že i tak jako velmi jemně, ale i tak se ten zvuk trošku otevře. Tak, teď zvuk tohodle snímače na plnou tónovou clonu zase. Jak jsem říkal, ten zvuk je mnohem tiší, ale zároveň jako má trošku jiný charakter, jo. Jak jsem říkal, takový prostě klasický single coilový. Moc se mi to líbí ve skutečnosti. Teď tam dám oba ty snímače a uvidíme, jak to bude znít. Prostě taky zase zajímavý zvuk, že jo, klasicky jak ty snímače jsou, že jo, mají otočený fáze prostě, tak tam dochází k takovému prostě zase tomu fázovému posunu nejvíc na to zase, jako u humbuckerů mi přijde, trpí prostě ty jako středy, takže ty to trošku jako vyžere
A ten zvuk je takový jako hutnější. Přijde mi to docela dobrý, jako naopak. A přestože aspoň mně to teda přijde, že ten zvuk je tiší, tak minimálně takhle, když se pak podívám na ten, na tu, na ten waveform, tak mi přijde, že to ve skutečnosti jako je stejně hlasitý jako samotný tady ten. Takže, ale pocitově mi to přijde spíš jako hlasitostně, jak ten single. No, co by to bylo ale takhle, že jo, prostě samotná basa, ještě přes DI jako zajímavý zvuk, ale zkusíme si to zasadit spíš do kontextu nějakého songu, takže teď ten signál pošlu normálně do komba. Kombo teda dneska nebudu mikovat, ale pustíme si to zase prostě přes DI výstup rovnou do zvukovky, ale že jo, má to nějaký simulaci prostě z repráku a vůbec jako bude to zase ovlivněný prostě tím equalizérem, co to kombo má, protože já tam zkusím natočit nějaký jako použitelný zvuk pro tuhle baskytaru. Už to nebude prostě rovný bez ničeho. A dám tam ještě jako lehký overdrive, takže prostě zkusím tu basu udělat tak, aby se hodila do toho krátkého dema, co jsem nahrál prostě během pár dnů uplynulých. A Honzo, ano, místy je to hrozný, tak si tě omlouvám. Ale prostě tenhle týden se taky úplně jako totálně marný, ještě víc než kdy jindy. No, a tak já to jdu přehodit. Hned jsem zpátky. One eternity later. Tak jo, jsem tu. A zkusíme si teda poslechnout, jak ta basa zní teda v kontextu nějakého songu. A není to teda můj song, tak snad mi to video nebloknou, ale vzhledem k tomu, jak to bude zahraný, tak si myslím, že to v tom snad ten algoritmus nepozná. A hele, sorry, vezmu první take na každý snímač, protože už mě to nebaví, už to video dělám asi po 8 a vždycky se na něm něco posere. Tak snad to tentokrát vyjde. Tak jdem na to. Začneme klasika tímhle snímačem. Bylo, asi jsem tam párkrát dost pospíchal, tak co už. Teď samotný ten single. Je to, jaký je, ale zvuk docela dobrý, mně se to líbí. Ale co je zajímavý, tak krom toho flažoletu na 12. prašci mi přijde, že tady ten single nijak zvlášť dobře ty flažolety nebere, že třeba ten, tady tenhle ten hambáč je bere líp. No, teď oba snímače. Thank you.
tady už to flažolety zase trochu bere. Jak jsou tam oba. No. Tak co na to říkáš? Mně to přijde docela dobrý. Já jsem teda docela spokojen, zvlášť ten jako samotný single u té kobily mi přijde dobrý. Líbí se mi to, baví mě to. Samozřejmě teďkonc, když jsem tam prdnul to zkreslení, tak ty rozdíly mezi těma snímačema se malinko setřely, ale jako jo, samozřejmě na té baskytaře, stejně jako na kytaře, je hrozně důležitý samozřejmě, kde člověk hraje nad těma snímačema nebo vedle, jo, tím se dá strašně jako ovlivnit ten zvuk a samozřejmě vůbec jsem nepoužil tady tónovou clonu, protože v těch rokových skladbách často prostě všechno otevřený a jedem, že jo, ale jako jo, líbí se mi to, jsem rád, že jsem to zkusil, jako, že jo, tohle jsem tu měl, koupil jsem si za pár šupů pár poťáků a tady ty klobouky, no a jako zajímavá zkušenost a zase trošku jinačí zvuk, a zvuk, který mi přijde, že není k zahození, že je docela dobrý a jo, hele, jako dobrý, za mě spokojenost. Je tady díra, ale předpokládám, že nebo kdybych chtěl do toho svého Strata dát zpátky ten single, tak tady bude díra, na který nejhorším koupím novej Pigard a bez díry, ale myslím si, že tom Stratovi si budu chtít nechat ten humbucker, co jsem tam dal, a tohle nechám tady, no, jako maximálně to časem vyměním za skutečný basový single coil s těma čtyřma magnetama, ale říkám si, jestli to vlastně jako bude nějaký velký rozdíl, no. Myslím si, že větší rozdíl udělá, když budu víc cvičit s metronomem. Asi takhle ti to řeknu. Tak jo, tak doufám, že ti to přišlo zajímavé, přínosné, že jsi tam slyšel nějaký ty rozdíly, které tady slyším já. Já doufám, že jo, protože přes ten kabel bych se ten zvuk měl přenést jako v zásadě. Já to slyšel ve sluchátkách, tak pokud to nějak nedoprasím při stříhání videa a YouTube komprese, když ta je celkem jako pohodě, tak prostě, když to nedoprasím já nějak při tom exportování, tak tam se na taky něco uslyšíš. Mimochodem, svítím si na sebe úplně stejně, jako když fotím ty ptáky a fakt jim to nezávidím, to je ostrý světlo. No nic, tak čus, hele.